Yoga challenge! Takže myslím si, že první bychom mohli zkusit tohle. Jej, to je čo? To si robí sranu. A bude v pohodě. Jo, máš vlastně dát takhle. Aha, a takto jo? Počkej, to zvládnem. Máme to! Poď niečo iné. Takže zkusím. Čo to je? Hej, ale ja nebudem ten rúžový, ty budeš Ne, tá já budu rúžová. ta růžová, OK, pojď. tak jo. Musíš mít natažený nohy a musíš tady. Čo, toto neurobím. Jo, to zvládneš, ti věřím. To? Yes, máme to. Naďo, my sme rodinka úžasný. Kámo, ne! Prázdný. Nemyslíš vážne? To nedáme. A já si... Okay, takže nohy ti takto zoberiem. Počkej, já nejdřív půjdu takhle, ale musíš Hej. mě udržet. Kámo, jo! Máme to, ľudia! OK, konec.